Třetí kolo celé toho Patrik Pelech, Kuba Gogol. Finalista, Kuba první, Patrik druhý. Co bylo špatně, protože jsem druhý? Starší, zkušenější, ale slabší kondičně, no. Jenom kondičně? Kondičně, mentálně si myslím, že taky asi, ale Kuba je lepší prostě už, no. Můžeš tam, netrénuju. Můžeš tam ve třetím setu tam trochu vypl? Může i ve čtvrtém, to už se nenasilit. Jasně, v tom těžké zápasy s Hanzelkou, s Mrkosem. No, s Hanzelkou, tam si říkáš, no, první se ti to uteklo. No tam jsem, já jsem to vlastně učil trošku později a takový jsem na zahřátý. No a pak jsem se nějak srovnal v hlavě a našel to. A to bylo těžký zápas, to mi dostalo síl. Potom vlastně svítil taky Pazarem, s Mrkosem taky. S Romanem Kukem to dal, ale nevím si, že už nebyl řeče. Hanzel Peti dal se ještě někdo? Vítěl Hanzel Peti dal. Jeden z Vítěl. S Mrkosem 3-0 a s Romanem taky. OK, a do budoucna ještě nějaké programy, že to moc neumí? Asi ne, já to tak prozadal, že to bylo doma. Jo, asi ne. Ale myslím, že na příští pojede. Jasné, možná jo. Doma? Cool. Poprvé první, minule ti to nevyšlo? No. S druhalem? Bohužel. Co jsi změnil? Myslíš, že to bylo soupeřem, nebo jsi změnil ty za ty dva měsíce, za měsíc? Jako určitě kvůli tomu, že tady byl vlda, tak bylo to určitě lehčí. Jakože známe se fakt hodně dobře, to máme spolu každý den. Mm-hmm. Tak oba dva se známe hodně dobře a Fila je prostě lepší technicky a fyzicky. A jako teďka v nás Paťo nebylo to vůbec lehký. Chtěl jsem se pořád soustředit, pořád tlačit, pořád držet svoji hru. A nebylo to jednoduché. Jasně. A první set nějak utek, jak to? Nevím, vždycky vejdu na zápas a vždycky snažím se nějak to rozehrát. A Paťo v tom prvním setu nenehal mi šanci, abych nějak vešel do svého tempa, jenom pořád začal tlačit ve svém tempu a pak prostě neuměl jsem se v tom najít. Mm-hmm. Takže prostě potom jsi něco změnil nebo soupeř zeslávil? Nevím, nejdu toho Paťa. Strašně. Já jsem někde v klipku. První set dobrý, ale pak už to nešlo. Prostě začal jsem tlačit tak, jak jsem chtěl já. Hlavně to jsem dropy. Začal jsem hrát dopředu. A hlavně přestal jsem dělat chyby. Mm-hmm. No. Tak já jsem všechno do budoucna. Říkal jsi, že jedeš na mistrovství světa, kde bys chtěl obsadit. Jako nejsou to oficiální mistrovství světa. Jo, tak do Británie. Ano. A můj cíl je jako na každém turnaji vyhrát. To dává smysl. Na příští zase. Ano. Přesně. Tschüss.